Zdravíme nadační fond Neuron, děkujeme moc za podporu. Vítáme vás u Gandhi skoro z 5000 metrů nad mořem a vytáhli jsme tady tenhle ledový kor, kde jsou uloženy informace o historii vlastně strážek a informace o tom, jaký byly podmínky na zemi v době, kdy se tady ten ledovec, na kterém my stojíme, vytvořil. A ledovec, o kterém my víme, že zmizí možná za nějakých už 10 let. S náma tady je náš hlavní guide Enok, jenom díky kterému jsme se sem dostali a díky kterému jsme byli schopni tady tu vlastně práci udělat. Díky moc nadačnímu Neuron za podporu. Moc díky a těšíme se, že se uvidíme v Praze. Done.